Tak dobrý den. Chci vám představit tank PZ-34 se svým kamarádem Vildou. Promluv, Vildo. Čau. První recenze o tomhle tanku, co vám ještě můžu říct v garáži, je to, jakože pancíř si myslí lidi, že má hodně malý, ale že ho má menší než PZ-4, ale tato sklopená korba mu velmi pomáhá. Má ho vepředu dokonce větší než PZ-4. Je o dost rychlejší a podle mě i docela o něco lepší. Ale to vám můžu ukázat až v bitvě, ale zatím vám já s kamarádem ho mám skoro na max. Míříme na VK, Panther a potom Tiger, protože tahle linie, a ještě chceme přidat Panther 2, protože tyhle linie jsou docela dobré. Tak já vám ho, taky dáme si bitvu a tak můžeme začít. Tak to není moc dobré. Roviny, ale tohle je rovina, pokud se nepletu. Mají dokonce lepší dělostřelectvo. Tak to je pro nás docela prohra. Naběhni bitvičko. Omlouvám se možná za to, že bitva díl nabíje, ale jsem na kamarádu já. No tak jako můžete vidět, tank je obrátený. Lak. Tak to se jenom zasekla klávesa. No tak jako můžete si všimnout, že tank je rychlý a obratný. Může jet až 50 něco. A je dost výkonný, ale má pár achilových pád. Tady vepředu je článek pásu. Ale heleme se. Sakra. Jsi levej. Nejsem levej. Jsi levej, já to říkám. No tak jako můžete vidět, že proti hodně rychlým tankům to není nic výborného. Musím člověk za chvilku začít. Koldu, a proč se ti to tak laguje? Že se neladuje. Laguje. O to ne mozilu, pane bože. Tak natočíme asi tak 2 bitvy, tohle je tak první. A ještě potom bude druhá bitva s tímto tankem. A mám tam trochu lagy, takže se nedivte, že je trochu nemotorný. Já puštěnu mozilu a počku. No tak já teď zrovna já teď vypnu programy, tak měl by se rozvýšit FPS a tyhle věci. Měl by se míří určitě. Jo. Už je vidět, že počítač a hra spolupracují a internet nestávkuje. Tak jako fakt je vidět, že tenhle tank je výborný. Problémy, ovšem pár problémů je, už dělo špatně občas domizují, takže musíte občas improvizovat s mířením, což ale není problém, občas ho trochu zvednout míření. Můžete vidět, že tank má slušný pancíř. Ty schovej se za to, jo, protože je tady MC. A že Covenanteru, což je. To bylo do slabiny. Ale ukážeme Já mu. se jdu právě pozor, víš na to určitě. Vedle. To bylo do slabin. Ale jako... Nesváděj to! Můžete se kouknout, že
mě napálo do slabiny, největší na tanku celý. M7 právě si nabíjet, že máš hodně velkou šanci. Ale jako hra nemusí být rovnou prohraná v tomhle stádiu. Vybereme. Když dá, protože máme dost poškozené tanky, ale když si dá M7 právě, to je to výhra jak namydlená. Je vidět, že udělal že udělal školáckou chybu. Ještě je to? Myslím, že jsem se přeřekl. Jo, trošku. Tak já zatím dám pauzu a potom, až skončí bitva, tak si ukážeme výsledky. Tady. Tak můžete vidět, že bitva byla úspěšná. Tak takhle se daří s tímhle tankem skoro pořád. A můžete vidět, že nemám prémiový účet s kamarádem, takže je to úplně v pohodě. Tak jako ještě můžu k tomuhle tanku říct, že je to podle mě jedna z nejlepších pětek. Ale a i tohle potom není k zahození, sice pancíř 0, ale vepředu, ale jako věž dobrá hodně. Panther, nejlepší sedmičkový sniper. Panther 2 to už je takový, nevím sniper, ale E50 je dobrá. Já dám pauzu, až naběhne bitva, tak spustím zase video. Ty jsi dá vodu, že jo? To je bodytěm. Ne, Počkej. ona je... Vidíš ho dole? Ne, Vidíš. já dám jenom F8, což je pauza. No, že on to vypíná sám, víš. Jo, Tak můžete vidět, že bitva se dost vydařila. Je to všechno vidět. Už to přišlo. Můžete vidět, že jsem top tank, což je u tohohle tanku žádná hrůza. Jako top tank většinou je velmi dobrý. To je fakt dobré, Občas ho vidíte a říkáte si, proč je tak oblíbený. Proč, když podle všech, co ho nemají, je to stock tank. Musíte ho mít, abyste věděli, jaký je to tank. Nemůžete udělat recenzi na základě parametrů. Já jsem si taky chtěla jenom s kamarádem zkoumat Panthera a řekli jsme, že tohle bude nejnudnější část toho zkoumání. A jak můžete vidět, není. Je to jedna z nejzábavnějších částí. Protože je to napůl scout, napůl střední tank. Což obdivuju na tankách. Přibliž si to jako své prefíš. Mají díl střelce, víš? Můžete vidět, že A20 žádný problém je náraz. Vydržel by ho 3krát. Ne, 2krát. Další. No. 2krát bych ho teda vydržela. Jako... Že by ti bylo 20 života. Máme tu... Zabíš šrot. Když někdo chce vidět šrot, tohle je šrot. Tak shit, to je lepší. Ty PT-34, nejlepší 5 snad. Co ve World of Tanks je, protože má největší výkony motorů, všeho největší. No, určitě taky oddělů, ty vole. To 20 průzadno. Akorát pancíř má něco menší než PZ-34. Ale průbojnost to něco, což jako uznávám. Tak takhle si utý. A let's playe budou i ode mě z domova. Pokud chcete vědět můj channel Tomáš Konop, ještě jsem nic nenatočil, to je z důvodu toho, že mi doma měl jsem mít fraps, ale jak si fraps nedokážu nastavit, protože hodně blbne. A proto jsem se rozhodl, že budu natáčet z Birminghamu.